Jedno video jsem už na nalezení nejmenší společného násobku čísel natáčela, ale u mých šestáků jsem zjistila, že pro někoho je jednodušší tenhle druhý způsob, jak najít nejmenší společný násobek. Takže jdeme na to. Jiný postup. Začneme úplně stejně jako předtím. To znamená, musíte ty čísla, která jsem zadala, rozložit na součin prvočísel. Tak, pro ty, co to zapomněli, co to je, hledáme vždycky dvě čísla, která když vynásobíme, tak nám dají to zadané číslo. Takže třeba 35x10 mi dá 350. A teď 35 dál rozložit. Takže zase hledám dvě čísla, která když vynásobím, tak mi dají 35. To je třeba 5x7 desítku rozložím na 2 x 5. A teď, když se na to podívám, pětka už je prvočíslo, sedmička prvočíslo, dvojka prvočíslo, pětka taky prvočíslo. Už je nedokážu rozložit na další dvě jiná čísla. Tak, rozložíme čtyřicítku, takže třeba 4 deset, 10, čtyřku rozložíme na 2 x 2 a desítku 2 x 5. Tak a teď, v tom minulém videu jsem vám ukazovala, že vezmete jeden ten rozklad celý a z toho druhého tam potom doplňujete čísla, která vám tam ještě chybí. Ale e, ukazovala jsem u mých šestáčků ještě jeden způsob a to takový, že porovnáte vždycky každé z těch prvou čísel, které se v tom rozkladu objeví a podtrhnete je vždycky v tom řádku, kde jich je větší množství. Takže nejdřív s kontrolem dvojky. V tom prvním je tady jedna a tady dole mám tři, takže já podtrhávám dvojky v tom spodním řádku, je jich tam víc. Další prvočísla jsou pětky. V tom spodním, v té 40, mám jednu pětku, ale v tom horním, v té 350, mám dvě ty pětky, takže podtrhávám všechny pětky v tom horním řádku, je jich tam víc. A pak se mi tady ještě objevuje v tom rozkladu sedmička. Ta je jenom v tom prvním, v tom druhém není. To znamená, v tom prvním jich je víc, těch sedmiček potrhnu i sedmičku. A teď tady vypíšu všechna ta podtržená čísla. Takže tady mám 1, 2, 3 dvojky, 1, 2, 3 dvojky, pak tady byly dvě ty pětky a jedna ta sedmička, jo, jenom ty podtržené. No a teďka už to musím jenom vynásobit. Já si to tady udělám trošku jednodušší. Tady uděláme 2x5 to je desítka, 2x2 dva dva, to je čtyřka a 5x7 je třicet pětka. takže násobím 4x10 je 40. 35 x 40, 0, 4 x 5, 20, 2, 4 x 3, 12 a 2. Takže celý ten nejmenší společný násobek je 1400. A ještě tady mám jeden úkol, a to když hledáte u tří těch čísel, funguje to úplně stejně, akorát je porovnáváme ve všech těch třech. Takže zase nejdřív rozložíme. 6x10 je 66, 6 rozložím na 2x3, 10 na x 2x5. Osmnáctku můžu rozložit na 2 x 9 dvojku už nerozložím, takže tu opisuju, ale devítku ještě rozložím na 3x3 3. a 105 rozložím na 5x21. Pětka rozložit nejde, tu opisuju a 21 na 3x7. Tak a zkusíme zase stejný postup, jo? Takže nejdřív zkontroluju dvojky. V tom prvním jsou dvě, tady je jedna, tady žádná. Takže tady jich je nejvíc. Potrhávám tam všechny ty dvojky. Další trojky. Tady je jedna, tady jsou dvě, tady je jedna, takže potrhávám ty dvě. Pak tady mám pětky, tady je jedna, žádná jedna. Tak, teď, se nám tady, teď nám tady nastala situace, kdy máme stejný počet toho stejného prvočísla. Tady je jedna pětka, tady je jedna pětka, protože to je stejné. Tak já si vyberu jeden z těch řádků, je mi jedno, který a tam všechny ty pětky potrhnu, Takže třeba v tom prvním, jo, takže máme jednu. No a pak ještě tam je sedmička, ta je jenom tady, takže potrhávám. Tak, a teď zase už všechny ty potržení. Tady mám dva, dva, pět. Z druhého čísla jsou dvě trojky a z třetího je sedmička. Tak, a teď to zase musíme tady nějak vynásobit. Takže uděláme si tady 2x5, to máme 10. 3x3 3 je 9 2 je 18x7. Tak, takže já budu násobit 18x70, to je 0, 7x8, 56. 5 držím, 7 a. 5. 5, 12, takže nejmenší společný násobek je 1260. Jo? Tak, takže tohle je druhý způsob, jak se dostat k nejmenšímu společnému násobku.